Zdravím všechny u novýho videa, tentokrát si společně otevřeme strašidelný mystery box. Ano, slyšíte správně, vracím se ke svým starým mystery boxům. Už to tady dlouho nebylo. A pokud se vám tohle video bude líbit a budete chtít pokračování, tak sem hoďte 5000 lajků třeba. Takže když to dáte, tak natočím pokračování. Každopádně pokud ještě nemáte odběr, tak určitě odebírejte. Já to nebudu dál zdržovat. A jdeme otevírat mystery box a přitom se bát. Abych nějak začala, tak tady tenhle mystery box jsem si neobjednala já, nebo objednala, ale u svý ségry. Vyloženě tady tenhle celý mystery box mi nějak dala dohromady moje ségra Vanes. Určitě ji můžete znát z našich paranormálních vyšetřováních, který vlastně i teď vycházely. Tak jestli jste ještě neviděli, tak se na ně určitě podívejte. Každopádně mi teda sestavila takovýhle box. Já jsem si původně chtěla objednat z nějaký stránky, ale mystery boxy většinou prostě vám tam lidi nahází věci, které ve finále ani nevyužijete. A ségra mě dost dobře zná, takže si myslím, že za stejnou tu částku, kterou bych dala někomu jinému, vytvoří něco lepšího. Takže já fakt nevím, co tam je a jsem fakt na to hodně zvědavá. Těším se na to. Ale mají to být strašidelné věci, takže to asi bude hodně scary, nebo doufám v to aspoň. Takže já to nějak, já nevím, jestli. A já to otevřu tady nůžkama. Tyjo lidi, já už takovýhle video netočila hodně dlouho a popravdě už ani neumím takhle si nastavit dobře kameru, takže já doufám, že je to nastavení nějak dobře. Krásně jsem se za sebe dala červený světlo, aby to mělo tu atmosféru. A jo, tady mám televizi, s tím nic neudělám, sorry. Já to takhle otevřu a budu asi postupně jakoby vyndávat z toho ty itemy nějaký. Tak jo lidi, já začnu teda první item, ale já fakt, to už tady dlouho nebylo. Tyhle ty, pamatujete se lidi, napište mi dolů do komentářů ještě předtím, jestli si pamatujete, když jsem natáčela tyhle ty mystery boxy. Protože už to nějaká doba, jo, takže, okej, ježiši maria, to se úplně, to nemůže, to už samo o sobě ta krabice je normálně součástí, mi přijde. Jak normálně vydává strašidelný zvuk, ježiši maria. Tak to je mega cool, co to sakra je, kuky, no co to sakra je, prostě panenka. Tak ta je hodně dobrá, ale lidi, počká, co tam je napsané? Kontakt, nevím, ale takhle hezky zvláštně zabalená. Už jako, mně fakt přijde, jako už je všechno strašidelný. Ta krabice, teď tady máme takovýhle zvláštně zabalený zabalenou panenku. A ta panenka vypadá jako hodně strašidelně. Já ji otevřu, abych vám ji líp ukázala. To je zabalený, ty vado, ježiši mare, ty mi kouká úplně, ne. Teď já jako, já je vidět, že už jsem dlouho netočila mystery boxy. Dobrý. Tak jo. Tak to je, jako fakt je creepy lidi. Fakt je creepy, má úplně takový jako zvláštní, já vám to když tak pak natočím i zblízka, ale má takovej, já nevím, kulišácký pohled, ne. Víš, takový je zvláštně popraskaný. To je blbost. Prostě jizvy má, ježišimaria. A tady napsaný try me. Ona má mít baterky, já nemám baterky. Ona může něco říkat, tak to chci ale, aby něco říkala, počkej. Ona může něco říkat, lidi, já napíšu ségře, ať přijde s baterkama. Já chci, aby tam byly baterky, aby jsme to, protože tady je try me, prostě jo, abych vám to popsala, kecám pátý přes devátý. Nejsem zvyklá už na tyhle videa, ale na reakční, že má vlastně jako vydáváte nějaký zvuky, ale má takový hezký takový obleček, já napíšu tý ségře. Ok lidi, to byl první item z kolika? Nevím, to netuším. Každopádně, my půjdeme rovnou na další, nevím, kolik jich tady může být, ale budu šmátrat tady po nějaký další. Co to sakra? Proč je to takhle proč je to ještě v takovém obalu? To nevypadá dobře, já se bojím lidi, co v tom je. To je prostě jak nějaký. Dobrý, nevím, jestli tomu důvěřovat úplně, ale aspoň, že to sestavovala ségra. Kdyby to byl nějaký online týpek neznámý na internetu, tak bych se možná bála víc. Ale tím, že to udělala ségra, tak doufám, jako nemůže to být nic dark webu, určitě ne. A tak, takže se nebudu bát snad, že by tam bylo něco, co ani. Ježišmarja, to jsem nebezpečná s těma nůžkama. Že by to bylo něco, co by to, víte co, bylo nebezpečný, nebo nevím. Tak jo. Jak jsem jí vyndala tu ruku? Wow. To je ta z Wednesday, ne? Okej. Okay. Ale to je zajímavý. To, jako je to strašidelný. Představte si, že prostě, já nevím, tohle vidíte někde. Jakože, nevím prostě. Ale to je dobrý. To je mega dobrý, aby se tady dala někam na poličku třeba. Jo? Na poličku, nebo sem to můžu dát. Tak to je mega cool, jestli to bude držet lidi. Tak to je mega cool. Tak to jsem vymyslela hodně dobře.
Přemýšlím, něco už hraje. Slyším, že něco hraje, takže možná už to bude fungovat. Tak čekám jenom, až se otevřou ty dveře. Ok, nic, druhý item. Neměla bych to nějak hodnotit? Já to budu hodnotit, to je dobrý nápad. Tak první zatím nevohodnotím, ale druhý bych ohodnotila na strašidelný stupnici 6 z 10, možná to je tak přiměřený, možná. Asi jo, 6 z 10. Ok lidi, už to mám tady, takže zkusíme, jestli to teda mluví. Hej, proč to nemluví? Ej, to nevyšlo, počkat, není tady, že... Okay. Víte, co bylo divný, že jsem několikrát máškla a nešlo to a najednou já otevřu tady tyhle ty jeho zádíčka a prostě to začalo fungovat. To je trošku divný, ne? To je divný lidi, to je zvláštní, proč po takový, ježiš, pardon, jsem mu teď praštila do hlavy, proč po tak dlouhý době, ještě jednou? Proč to nefunguje hned? Bude to fungovat teď, nebo mám s tím nějak zatřást? Halo? Halo, slyš? Jsem neudělala. Protože jsem říkal, že jsem ho utopila nebo co a že toho naštvalo. Ok, takže on má víc toho říká. Proč mu to takhle kouká tady teď ze zad? Ježiši. Já si s tebou nechci hrát úplně. Ty vado, jestli tohle se mi spustí třeba večer nebo v noci někdy. Wow, to je creepy. Ok lidi, prvnímu itemu bych dala 9 z 10. Tak jo, já si tady položím nebo na to dávám někam jinam. Já tě dám na zem. Zkusi něco říct. Ježiš, takhle to hrozně, když se na to dívám, pane bože. Ok, jdeme na třetí item. Dobře, dobře. Zatím je to mega dobrý, tyjo, segra. Ježiši, to je nějaký, tady vytáhnu něco jiného, nějakou malou krabičku. Proč je to všechno? Já jsem malou, mě nechci za ty zvuky, to mi dělá židle. Proč je to všechno takhle zabalený ještě? Tak jo, otevřeme třetí item. Pozor, já to asi otevřu. A, jsem silná dost celkem, pane bože. Já jsem se překvapila sama sebe. Nemesis, co to je? Ježíš, já to nebudu číst. Teď jsem to zničila, omlouvám se. Nemesis, co to znamená Nemesis? Něco mi to říká, ale nevím. Neměla jsem to otevřít tady, já jsem možná mohla otevřít tam, ne. A to takhle jakoby vyndám, tak ty vada, tady bude bordel. Oh, wow! OK, co to je teda? Ježišmarja, to je mega cute, wow, na svíčku takhle. OK, takže lidi, takovejhle svícen, prostě má to oko uprostřed, ilumináti, a to vypadá mega dobře, prostě fakt jako strašidelně. Jo, jo, strašidelně, má to být strašidelný, ale za mě hodně hezký, tyjo, to je fakt pěkný, jako se hra vypadá dobrý věci, já už to nemám kam dávat ani. Já bych tomuhle dala itemu jako strašidelnosti, zase jako, že by to bylo nějak hrozně strašidelný, to nevypadá. Vypadá to jak pro čarodějku nějakou, tak třeba 3 z 10, 3 z 10, to je za mě dobrý. Jinak nepodporuji Ouija board, každopádně tohle je cool. Tak jdeme na čtvrtý item, to je hrozně nějaký velký, mi přijde. Nebo počkat, ne, teď jsem po něčem šáhla. Co to sakra je? Ježiši, to vypadá mega scary. Podívejte se na to, nějaká hlava. Collectible, to je vyloženě něco, že můžete to sbírat? Co tady je napsaný? Sběratelský miniaturní model. Wow. Takže já nevím, když je to jako vyloženě nějaký sběratelský kousek, jestli to otevírat. Ale asi jo, otevřu to. Ježišmarja, ty to nevadí, ne? Ježišmarja, ty jsem zničila něco úplně nejvíc vzácného, ne? A to je teda nějaká jako koza. Goat je většinou, nebo jako celkově, no, jako je to spojovaný jako se satanismem, podle mě, ne? Trošku jakože vložně, protože to je lepka, že jo? Jako já ani nevím, to je vložně asi jenom tak prostě jako... Prostě jako to vypadá, no, jakože co k tomu víc říct. Asi je to jenom prostě jak sběratelský kousek, vyloženě, že si to někam můžete dát asi takhle. Ty vado, já všechno sem dám normálně. Ne, nedrží, to nevadí. Jakože takhle, když mám ráda takovýhle věci, tak mě i takováhle blbost potěší, když nejsem, jako nemám nic se satanismem a tak. Ale je to zajímavý, mně se to líbí. Jako můžu si to sem někam dát pak na poličko, bude to vypadat dobře. Takže za mě tohle, jako je to strašidelný v tom, že prostě vypadá to satanisticky, já nevím. Ale je to strašidelný, jako to určitě. Já bych tomu dala asi 4 z 10. 4 z 10 strašidelnost možná. Jinak mi můžete v průběhu napsat dolů do komentářů potom, co si myslíte o všech tady těch předmětech, o těch itemech a kolik byste jim dali vy. Jdeme na další věc. Tak já vezmu teda tohle něco velkýho. Cože? Cože? Co to sakra?
To vypadá mega, ježiši, vidíte to v tom obalu? O můj bože, o můj bože, o můj bože, mám to nějak jakoby, jak to, tak to je crazy, to je nějaká tá, ne? Nebo co to je, zombík? Tak to je mega cool, tak to je mega cool, lidi. Podívejte se, co teď já vidím, tak to je úplně, že what? What? A to je taky na nějaký baterky? Ty vado, to je taky na baterky. Možná budu se nám zase hře, že potřebuju další baterky, což se jí asi nebude moc líbit. Každopádně to je prostě nějaká halloweenská dekorace, ne? A fakt tomu asi svítí v oči, to tak vypadá. Jakože hodně dobrý, lidi, za mě, já si to určitě někam dám, za nějakou halloweenskou zase dekoraci. Určitě jo, ahoj, dejte odběr, like, napište komentář a sdílejte tohle video. Každopádně mám napsat se, kde tam zase dá baterky. Prosím tě, nevadilo by ti, kdyby si dala ještě do toho jednoho baterky. Zatím bych tomu dala takových 8 z 10. Možná ta panenka za mě je zatím víc creepy. Uvidíme ještě, až to začne svítit. Nebo vydávat zvuky, nebo co to vlastně dělá, nevím. Zatímco budeme čekat, tak můžeme jít rovnou na další item. Už jich tady mám celkem dost, nevím, kolik tam toho ještě bude, každopádně šáhám teda po další věci, co to je, a zase je to v něčem takhle, pane bože, tak počkat, počkat, jestli si neublížím, tak to možná i otevřu. Okej. Ty vado, to je nějaká svíčka, tak to mega voní, ale cože? Okej, co je tohleto? Tak to mega voní. Ty lidi, já bych si přála, aby teď jste vyloženě cítili, co cítím já. A to je fakt, jako je to strašidelný. Jmenuje se to Blood Rose, neboli krvavá růže. Ale takhle, jakože i kdyby to nebyla svíčka, tak za mě je to mega zase dobrý jakoby nějaký předmět, který si někam můžu vystavit a vypadá to prostě dobře. To vypadá jako, už něco zase slyším, ty vado. Jakmile se do toho dají ty baterky, tak je to slyšet až sem. Jako vypadá to hodně dobře. Za mě zase skvělý předmět. Nevím, jestli bych řekla strašidelný, je to spíš, to má takovej upíří vibe, ale dala bych tomu, jako kdyby to mělo být strašidelný, asi zase 2, 3 z 10 možná. Každopádně za mě fakt hezký a vonavý. A už to tady mám i s baterkama. Každopádně ještě předtím bych chtěla pozdravit Viktory za to, že má zaplý mé notifikace, moc si za to děkuju a pokud chceš i ty, abych tě příště video pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Ono to říká, že to chce ven a ono se to spustí teda asi, když se toho někdo dotkne, tak to je mega cool. OK, takže tenhle rok moje halloweenská výzdoba dostane update, asi dost pravděpodobně. Tak jo, už tam toho je mín teda popravdě, už nevím kam šahám. Ježíš, tady mám tu svíčku, ještě aby mi nespadla. Wow, tak to je mega dobrý. Ty vyložený nějaký poznámkový blok je to tady napsaný. Co to tady mám pořád od toho zombíka na ruce? Ježíš, je nějaký lepidlo. Nějaký poznámkový blok a je to vyloženě jakože VG board. Zase, každopádně, oni prodají hodně věcí jako z VG board a mně ve finále se to líbí, protože je to jako tematický tomu, co děláme, když děláme paranormální vyšetřování a tak, ale i přesto používáme VG board a jak říkám, já ji nepodporuju, ale líbí se mi tyhle ty věci, jako má to prostě svůj vibe, jako nebudu hrát, takže já to vyndám z toho obalu, ať se na to můžeme líp mrknout. A je to teda poznámkový blok jenom, ale tak to je mega cool, spirit boy, ježiši mar, jak to tady máte a pak takhle máte prostě úplně prázdné stránky, bez žádných jako, nejsou žádný řádky, nic a prostě tam můžete dávat cokoliv. Já si proto mám využití. Teď mě to úplně napadlo. Když se třeba fotíme na nějakých těch místech, tak by se mohla vytisknout ty fotky a pak si je sem nalepit. To by bylo mega cool, to je hodně dobrý. To jsem měla dobrý nápad, tak to z toho mám radost fakt. Tady, kdybych hodnotila, jakže se mi to líbí, tak je to 10 z 10. Nevím, jestli je to strašidelný, každopádně jako má to ten svůj vibe, já bych řekla 5 z 10, protože se mi to fakt mega líbí. Já se to tady trošku uklidím, nevím, co tam bude dál, ale zatím ty věci jsou všechny hrozně dobrý. Že lidi, já vám ani nemůžu říct, jak strašně moc zbožňuju všechny věci, co mají společného něco se strašidelným. Fakt jakože zbožňuju, kdyby tady byl nějaký obchod v Česku nebo tak, já o žádném nevím, ale můžete mi ho když tak doporučit dolů do komentářů, kde mají takovýhle věci všechny tematický, tak určitě tam ráda zavítám. OK, je tam ještě
ještě něco, tyjo, v tom boxu? Ježiš, já jsem se teď koukala dolů, jak tam mám toho zombíka, to je fakt scary. Oh, je tady něco, pozor. A určitě to poslední teda věc, dobře. Wow, jsou nějaký fotky a něco je napsaný zezadu. Takovýhle prostě fotky, jakože udělaný. Wow, to vypadá hodně, ale hodně dobře, lidi. Tak to asi ségra vytvořila, to tak vypadá, protože je to jako vytisklý normálně. Tak já budu brát jednu po druhý. Tady je nějaká paní, jo, nevím, co to je, ale je tam něco napsaný. Brutálně držený pacient, což je psychiatrické léčebně ve Francii kolem roku 1900. To je jako reálný? Wow. Tak to je, cože? Já myslím, prostě já nevím, jakože je to třeba udělaný jenom. A on je to prostě, co? Tak to je hodně scary. Já tady furt mám něco od toho zombíka na sobě, to se mi nelíbí. Teď je tady takováhle fotka, nějaká holčička tam sedí. Nebo počkat, cože? Tam jsou dvě holčičky, to vypadá. Jedna je prostě někdo začmáral. Fotka pravděpodobně dvou sester, Ghost Sisters, přičemž jedna z nich je začárána, nebo začmárána a seškrábána, důvod není známý. No je to strašidelný. A jako on je i tady, jakože dole, nějak jako ta holčička první, co je vidět, tak tady má prostě nějak nohy, že jo, zaškrabaný taky. Nevím, třeba to tady jedna z těch sester udělala sválně. Každopádně je to teda hodně strašidelný. Wow, dobře, jdeme na další fotku. Oh, tuhle tu znám, lidi, tu jsem viděla. Podle mě někdy jsme ji viděli na videu, nebo tak. Ježiš, já furt tady mám něco od toho zombíka, tak to už je fakt neskutečný. Prostě tady podle mě tohleto je duch zachycený na fotku, ne? Ale to je mega scary, jako já už jsem to, fakt jsem to někde viděla. Sváně se přečtu. Dva chlapci šťastně sedí matce na klíně, zatímco ze stropu visí děsivá postava. Povedla se jim na fotce zachytit nějaká entita? Prostě to je jak v obličej, prostě já myslím, že už jsme se o tom bavili, v obličej, prostě jak kdyby někdo visel ze stropu. Nějaká postava. To je jako šílený, no. Jakože pokaždý, co vidím tuhle fotku, tak si říkám, to ne. To sakra ne. Co to sakra? To ani jako není vidět pomalu. Tam někdo stojí, jako hodně lidí tam stojí, jen takhle na místě. Toto je fotografie společnosti Coventry Freeman. Coventry, nebo já nevím, jestli to čtu dobře, jsem to přečetla dobře po sekře. Pokud se podíváte pozorně, můžete vidět, jak všichni sklánějí hlavy, kromě tajemné postavy v kápi, v levé části. Nikdo na akci nebyl viděn nosit tento styl oblečení. Oh, to už jsme taky tohle asi viděli. Jako segra neviděla všechny moje videa, takže neví, co jsem viděla kdy a kdy ne. Popravdě já sama si občas nepamatuju, jestli jsem to už viděla nebo ne. Já už si nepamatuju přesně teda, co tam jako bylo napsané, ale podle mě už jsem ji někdy viděla, tuhle tu fotku. Ale tady je napsaný, tuto fotografii páru pořídil muž William Hope. Údajně zachytil ženského ducha kolem roku 1920. Tak je to fakt duch, ty vado. Hope byl Ha? Co tam se hra napsala, to nechápu moc. Kvůli této fotce v roce Hope byl na... Co to je? Já si to po sekře nepřečtu. Ježiši Maria. Co je to Hope byl na koc? Tady je napsaný Hope byl na koc. A to je fakt na koc. Neukáž. Že je tam na koc? Fuj. Mě je horko normálně tady úplně už. Je tam na koc. Co jsem špatně napsala, co se nějak zasekla. Hope byl nakonec kvůli této fotce v roce 1920 označen za podvodníka, když to vymyslel. Jo. Spalšoval. No nic, je tam lidi teda nakonec, jo, ale se kde to napsala na koc. Každopádně Hope byl nakonec teda kvůli této fotografii v roce 1922 označen za podvodníka. Otázka, no, jakože je to hodně čistý, no, aby to byla reálná fotka, ale nevím, můžete mi napsat do komentářů, co si o ní myslíte vy. Za mě je to tak fakt 50-50, já si absolutně tím nejsem jistá. A poslední fotka, ježiš, to vypadá hrozně. Někoho vymítají, nebo co to je? Ježiši, já popravdě nevím, jestli to chci vědět vůbec. Pane bože. Na této fotce je médium Eva G, nebo C, nevím, nějaká Eva, které se 17. května 1912 objevil mezi rukama světelný přízrak. Ale proč má něco na hlavě? Ona má něco na hlavě, mi přijde. A pak mám jako, tak to je ale šílený. 1912. 17. května. To není náhoda, lidi. Mám svátek 17. května. Pane bože.
OK. Jakože celkově tohle bych hodnotila 10 z 10. Určitě je to fakt jako hodně, hodně strašidelný. A za mě nejvíc možná jako tahle fotka. Počkej, já bych dala na první místo, co nejvíce asi jako takový hodně scary, možná to médium, anebo tady ten pacient je... To nevím, co by bylo na prvním místě. A pak určitě jako tady tahle fotka a ty ostatní tři. Možná potom bych dala tuhle tu teda s tím duchem, tuhle a jako na poslední tuhle tu, protože tam, jak jsme to moc neviděli, tak nevím úplně. No nic lidi, tohle by byly teda všechny předměty, které jsem měla v tomhle mystery boxu. Za mnou ještě ruka. Každopádně za mě hodně, hodně povedený mystery box. Pokud by se vám tohle video líbilo a budete chtít pokračování, tak jak už jsem říkala, hoďte sem 5000 lajků a udělám ho s radostí, protože za mě tohle bylo hodně zábavný, mě to hodně bavilo a že to bylo po delší době něco jiného než reakční video. A my se s vámi s Kevinem, mě napadlo jméno Kevin, nevím proč, vypadá jak Kevin, nepřijde vám jako Kevin. My se teda s váma s Kevinem loučíme a já se nás budu těšit zase příště.